Ústecký kraj je bohatý nejen díky nerostným surovinám, ale také na historii. Je zde celá řada zajímavých turistických míst a atrakcí a díky rekultivacím se můžeme po celém regionu vypravit na krásný výlet. Třeba na kole. No jo, na kole, ale co s dětmi? Myslíš, že to zvládnou? O to se neboj. Je zde sice kopcovitý terén, ale zvládnou to i ti nejmenší. A navíc je cestou spousta míst k občerstvení i odpočinku. Tak konec řečí a vyrážíme. První zastávku si uděláme v královském městě Chomutov. Historické centrum Chomutova bylo v roce 1992 vyhlášeno městskou památkovou zónou. Jádro města si zachovalo středověký půdorys, typický pro historické tržní sídlo. Však se zde také pravidelně konají dobové trhy a slavnosti. Mezi zajímavé památky patří nejstarší lékárna v Chomutově, kde si můžeme prohlédnout pozdně barokní interiér lékárny. Musím uznat, že lékárenství udělalo za posledních 200 let opravdu velký pokrok, ale stejně je lepší zůstat zdravý. Tak už pojď, jdeme se podívat na ojedinělý mechanický betlém Josefa Fialy, který prezentuje historická řemesla a zvyky na Chomutovsku. Na ploše 8x1,5 metru je k vidění více jak 440 figurek, nebo dokonce význačné stavby Chomutovska. Ale dost bylo historie, jdeme si odpočinout do Chomutovského zooparku. Na 112 hektarech tu můžete pozorovat více než 160 druhů zvířat. Rozsáhlý areál poskytuje všem návštěvníkům prostor k relaxaci i odpočinku. Dětské koutky a různé prolézačky pro nejmenší jsou zde na každém kroku. A pro ty větší je v areálu zooparku vybudovaný skanzen, představující typické prvky podkrušnohorské vesnice. Dokonce je tu i jízdárna, kde si můžeme vyzkoušet jízdu na koních. Příznivce vodních sportů a koupání láká celou letní sezónu Kamencové jezero, kde se kromě mnoha kulturních akcí můžete oddat letnímu vodnímu dovádění. Tak šup do vody, ať nabereme sílu na další cestu. Uf, tak jsme tady. Zámek Jezeří. Ten patří bezesporu k nejzajímavějším objektům České republiky. V nedávno neslavné minulosti byl vystaven nezájmu a dlouholetému chátrání. A až ke konci 90. let minulého století byly zahájeny rekonstrukční práce. Ale vzhledem k velikosti objektu jsou realizovány značně pomalu. Přesto se vyplatí zámek navštívit a při častějších návštěvách budete svědky postupné obnovy a znovu vzkříšení bývalé perly Krušných hor. Na zámku Jezeří můžete vidět, jak žilo panstvo před více jak 100 lety. Vidění jsou zrekonstruované ložnice zámecké paní i pána, historická koupelna nebo přijímací salonky. Opravdu nádherné, ale mně se nejvíc líbí tahle komůrka, kde žila zámecká chůva. Mají zde i zámecké sklepení. Dříve se zde skladovalo ovoce a zelenina, ale dnes ho obývají pohádkové bytosti a strašidla. Ale bát se jich zaručeně nemusíte. Slušné návštěvníky mají strašidla v oblibě. Moc pěkné, ale co je to tu za výhled ze zámeckých oken? Pod zámkem se nachází naleziště hnědého uhlí, ale i tam se můžeme vydat na prohlídku. Říká se tomu uhelné safari. A neb návrat do Třetihor k novodobým dinosaurům. A opravdu, obrovské stroje nebo velkorýpadla působí na člověka, jako by stál před pravěkými monstry, které ukusují zemský povrch a náramně si na něm pochutnávají. A myslím, že nejen kluci by si chtěli takovéto obrovské stroje prohlédnout zblízka. A není to nebezpečné? Neboj, tady tě naloží do terénního auta a provezou tě po dně lomu,
kam se normálně jen tak někdo podívat nemůže. A věř mi, je to opravdu zajímavé sledovat na vlastní oči a zblízka, jak taková těžba uhlí probíhá. Jenže nic netrvá věčně. Po vytěžení uhlí nastupují na danou lokalitu odborníci a díky rekultivacím získává krajina opět původní tvář. O tom svědčí například i nové napouštění jezera v místě, kde v minulém století podlehlo těžbě i královské město Most. Jednou zde bude nádherná rekreační oblast a budou sem jezdit rekreanti z celé republiky. No a protože v minulosti bylo Mostecko krajinou tisíce jezer, tak i po rekultivacích se jezera vrací zpět na svá místa. Například kolem jezera Matilda je dnes vybudovaná 4-kilometrová dráha pro inline a cyklisty. Vhodná je i pro procházky s dětmi. A pokud jste milovníci wakeboardingu, tak jezero Matilda je jak stvořeno pro tenhle druh sportu. Wakeboarding je poměrně mladý sport. Je to vlastně tažení prkna po vodní hladině a když si na něj troufneš, můžeš si ho tady vyzkoušet. Ale na jezeře Matilda se dá jezdit třeba i na vodních lyžích. A u vody ještě zůstaneme. Teď ať poslouchají především náruživí rybáři. To jsem přesně já? Tak co máš pro mě za překvapení? Prosím tě, to tvoje věčné vysedávání u vody. Jezero Vrbenský u Mostu je soukromý sportovní revír se 6 perfektně upravenými místy k lovu, kde si přijdou na své především sportovní rybáři. A úlovky jsou opravdu skvostné. Například největší ulovený kapr zde vážil 26,4 kg. A co teprve 150-centimetrový jeseter sibiřský? Prostě rybářský ráj. Já mám pro tebe taky jeden zajímavý tip. Nedaleko odsud je cisterciácký klášter v Oseku. Ten patří historicky k nejvýznamnějším stavbám Ústeckého kraje. Návštěvnická prohlídka zahrnuje klášterní kostel na nebevzetí Panny Marie, křížovou chodbu, rajský dvůr nebo starý konvent s raně gotickou kapitulní síní a prohlídky jsou zde prováděny celoročně. To je krása. Nejradši bych si tu sedla a rozjímala. Na rozjímání mám lepší místo. V Oseckém autokempu se občerstvíme, vykoupeme a odpočineme si. Příště si sem zajedeme na delší dobu a půjčíme si karavan. Já nevím jak vám, ale mě se koupat nechce. Můžu se zajít podívat na hrad Riesenburg, učili jsme se o něm ve škole. Tak jo, ale dej na sebe pozor a za chvilku ať si zpátky, protože zase pojedeme dál. No jo, pořád by mě hlídali. Tak a vezmu to přes přírodní rezervaci Vlčí důl, o které nám paní učitelka říkala, že místní lesy tu díky ochraně přírody dosahují pralesního charakteru. Vsadila jsem se s holkama, že na hrad dojdu úplně sama a vůbec se nebudu bát. Ale je to tady pěkné. To by mi kámošky záviděly. Schovám tady jeden prstýnek. Třeba ho tu někdo najde a bude si myslet, že je z nějakého pohádkového pokladu. Jejda, to je hodin. Musím už běžet zpátky, ať se na mě nezlobí. Tak a frčíme dál. Čeká nás místo, kterému se říká ministerská vyhlídka. A můžeme zde pozorovat nejen probíhající rekultivace, ale také povrchové dolování na dole Bílina. Říkám povrchové, ale odkrývací stroje se dostaly do takové hloubky, že nejnižší místo dolu Bílina je na úrovni Baltského moře. A je to nejnižší odkryté místo v České republice. Takový kousek odlomu a taková krásná krajina. Člověk by ani nevěřil, že tu před pár lety byly šachetní výsypky.
příroda jako znovu zrozená. Jehle, tamhle je skřivánek, toho už jsem neviděla ani nepamatuju. Nejenom ptáci, ale i rostliny zde jsou naprostými unikát. Některé z nich už nenajdeš nikde na světě. A tady se jim daří. Rozlehlé louky, jezera plná ryb, skoro jak romantika z filmu pro pamětníky. Jojo, místo jak stvořené pro piknik. Piknik si uděláme ve Stadicích, u královského pramene. Víš, kdo z něj pil vodu? Nevíš? Sám Přemysl Oráč. A my se z něj můžeme napít také, protože ta voda je pitná a hlavně vynikající. Takové osvěžení ocení každý cyklista. Není nad jízdu malebným údolím podél řeky Bíliny i s přírodním občerstvením. A tady v tom statku se Přemysl Oráč narodil. Má tu i pamětní desku a hned kousek odsud stojí památník s jeho legendárním pluhem. A když už jsme tady, tak si zajedeme po nově vybudovaných cyklostezkách kolem jezera Milada. Svojí nenáročností jsou ideální pro rodiny s dětmi. No, vidím, že v Ústeckém kraji je hodně cyklostezek, které vedou zajímavou krajinou. Ale co kdybychom si zase na chvilku odpočinuli? Víš co, až obkroužíme jezero Milada, tak se podíváme do zámku v Trmicích. Tam se můžeme pokochat největší stálou expozicí modelové železnice. A takovou železnici mít doma, to je snem každého kluka. Sice vláčky jsou především chlapská doména a u modelů bych vydržel celé hodiny, ale dneska tě tam nechám jít s naším juniorem a já s Aneškou si zajedeme ještě na jeden výlet. Tak jo, a setkáme se, až pojedete zpátky. To je ale nádhera. K vidění jsou tu mašinky všech velikostí a z různých historických období železnice. Lokomotivy, vagóny, nádraží a různé doplňkové detaily vytváří skutečnou iluzi reálných nádraží. Jsou tu ale i expozice modelů letecké či vojenské techniky, lodí nebo závodních a osobních automobilů. To jsem to zas vymyslel. Takovej kopec. Ještě, že je tu ta lanovka. Je dlouhá 2,5 kilometru a je to nejdelší lanová dvousedačková dráha v České republice bez mezizastávky. A hlavně nás tam vezmou i s kolama. Takže konec šlapání a jedem. Tahle lanovka funguje celoročně a na vrchol Komáří výšky se jede víc jak čtvrt hodiny. Končí ve výšce 808 metrů nad mořem, takže doporučuju teplé oblečení, a to i v létě. Odtud je nádherný výhled na celé české středohoří. A když je dobrá viditelnost, tak můžeš z terasy dohlédnout až na vrcholky Krkonoš. No, myslím, že jsme toho projeli až. Tak hurá domů. A pokud byste měli chuť, můžete se vydat na výlet po krásách Ústeckého kraje sami. A věřte, že o nádherné zážitky zde není nouze. Nebojte se zažít změnu. U nás budete maximálně spokojeni. Tak příště na dalším výletě. Naschledanou!